Dobrý den, přátelé. Na dnešní recept jsem se opravdu těšil. Připravíme si společně paštiku z drůbežích jater. Začneme tím, že si v pánvičce rozehřeme máslo. Tady v tom receptu toho másla bude opravdu hodně. Předem se za to omlouvám, ale zase se na ty paštice opravdu pochutnáte. To vám slibuju. Na máslo dáme jako první šalotku. Dala by se použít i běžná cibule, ale musíme počítat s tím, že bude o hodně intenzivnější, což může vadit, nemusí. Jenom počítejte s tím, že prostě ta chuť bude trošičku jiná. Přidám taky bobkový list, přidám i tymián, ten máme čerstvý dokonce. Necháme ještě trochu spěnit. No a tady na ten základ přidáme očištěná drůbeží játra. Samozřejmě já mám dneska kuřecí játra. Kdybyste měli husí nebo kachní, tak postupujete víceméně úplně stejně. Zarestujeme, opepříme, sůl dáme až později. No a když máme ty játra takhle orestovan, tak přidáme brandy. Můžeme klidně i lehce oflambovat, hele. Myslím, že by to mohlo chytnout, jasně. Trošku ohně do kuchyně vždycky patří a krátce podusíme. My to potom už celý rozmixujeme, to znamená, že by ty játra měly samozřejmě být úplně uvařen, ale ne vysušen, takže jen tak akorát, řekli bychom třeba medium well. Jatýrka máme podušená. Dalo by se říct, že vlastně ten základ je takový hodně podobný tomu, jako když připravujeme klasické jatýrka na cibulce, ale tam bych tu cibulku trochu víc restoval na barvu. Tak, podívejte, osolíme tady v té fázi. No a teď to vlastně celé přendáme do mixéru. Nesmím zapomenout, abych tam nedal ten bobkový list, který by se mi sice rozmixoval, ale zůstaly by tam takové ty tuhé části z něj a to by určitě nebylo dobře. V rendlíku mám rozpuštěné máslo a část toho másla přidám hned teď a druhou část po rozmixování. Teď naliju zbytek toho másla. Trochu promíchám. A takhle připravenou hotovou paštiku naplníme do čisté sklenice. Přímo tak, jak to mám. Samozřejmě do té sklenice to plním, když tu paštiku chci nějakou dobu skladovat. Ale můžu ji v podstatě servírovat okamžitě. I za teplé je výborná. Já už se úplně těším, až ten zbytek té paštiky, co mi zbyde v tom mixéru, tak až si dám k svačině. Je potřeba to takhle sťuknout, abychom tam měli co nejméně těch vzduchových bublinek. Paštiku uhladíme. Schválně ochutnám a to už nemůžu vydržet. Myslím, že se máte opravdu na co těšit. Já tady mám rozpuštěné máslo. Takhle připravenou paštiku vkládám do lednice a teprve po vychladnutí uzavřu to víčko. Vydrží mi určitě minimálně týden, možná i déle, ale o moc déle bych to určitě nenechával. A hlavně vy dávno sníte. No a když ta paštika je potom hotová, tak já jsem samozřejmě jednu předchystal, abych vám ukázal, jak si můžete servírovat. Ideálně s topinkou. A tady s tím cibulovo-zázvorovo-jablečným čatny, který si můžete udělat podle receptu naší kulinářské akademie. Naprostá fantazie. Moc vám děkuju za pozornost, mějte se krásně a budu rád, když tady ten recept vyzkoušíte. Dobrou chuť! Chcete se naučit další triky? Odebírejte videa z naší kulinářské akademie a staňte se šéfkuchařem u vás doma.